čest navázat na minulé setkání, kdy tady přítomný pan Skalický měl úžasnou přednášku o městapu, nebo jak se jmenuješ. A já jsem byl požádán, abych na to navázal a řekl pár slov na téma bankrotující eurozóna. Což je samozřejmě těžké vůči tomuto publiku, které v tom má celkem jasno, abych řekl něco nového. Tak proto jsem i dneska na Facebook napsal, že jdeme tak jako na pivo povídat si. Já přesto myslím si, že nebudu mít rekord jako pan Skalický, že bych mluvil hodinu, to ne. Tak řekl bych půl hodiny a zbytek bude určeno pro debatu, ale pokud budete do toho vstoupit během toho mého úvodního slova, tak samozřejmě klidně. Na úvod, tady ten graf ukazuje, kolik je v Evropě měn. Vidíte, že v Evropě je 30 měn, možná to někomu přijde divné, když je všude kolem to euro, ale opravdu je to tak. Ten graf začíná v roce, tím jak to máme tady na jiném notebooku, tak se to všechno nějak divně zobrazuje, ale začíná v roce 89 a je tam vidět pokles v roce 90 z 35 na 34 měn. Když ten počet měn v Evropě jde dolů, tak bychom to mohli nazvat jako integrace měnová. Když ten počet jde nahoru, tak bychom to mohli nazvat jako měnová dezintegrace. A vidíte, že teda tamhle došlo na okraji k nějaké měnové integraci. K nějaké měnové integraci a pak k rázné měnové dezintegraci. A pak tamhle ten rapidní pokles, to jak známe, je zavedení eura 2002, kdy se 12 zemí Evropské unie rozhodlo zahodit své národní měny a zavést euro, takže jakoby jedna měna přibyla, 12 jich ubylo, takže celkově minus 11, pak zase asi 5 let nic a pak se postupně další země přidávaly do eura. Ta měnová dezintegrace na počátku, to asi tušíte, že to byl rozpad oblasti sovětského rublu a že to byl rozpad oblasti jugoslávského dináru. To, že je tady stále 30 měn, tak já počítám Evropu geograficky, takže to není jenom, že islandská koruna, norská koruna, švédská koruna, česká koruna, mám v tom i gibraltarskou libru, mám v tom všelijaké ty litevské, lotyšské měny, je v tom samozřejmě ukrajinská hřivna. Dohromady to opravdu dává 30 měn, včetně eura. Asi budete taky vědět, když tak vykřikněte, kdo ví, co je ten pokles v roce 90 z 35 na 34 měn. Co to tehdy... Přesně tak. Pan Novák ten to viděl přesně, takhle to vypadalo. Karl Marx byl na té měně, která zanikla v roce 1990, a to byla jasná integrace na území dnešního Německa, tedy nějakou dobu byly dvě měny, západoněmecká marka, východoněmecká marka, a tato zanikla. Mnozí ekonomové, včetně Václava Klause, to dlouho používali jako argument integrace ekonomicky nesourodé oblasti, která byla vykoupena obrovskými fiskálními transfery ze západního Německa do východního, které trvají dosud, byla vykoupena obrovským odlivem obyvatelstva. Víc než milion lidí se během těch uplynulých 20 něco let přesunulo z toho bývalého východního Německa do západního Německa. Což jakž tak šlo, ty lidi, ačkoliv byli kulturně do značné míry jiní, tak mluvili skoro stejnou němčinou. V tom Německu zavedli, dokonce se to tak doslova jmenovalo, solidární daň nebo tak nějak, kdy se každému tomu západnímu Němci strhávali nějaké peníze navíc a posílali se automaticky na ten východ. A spousta Němců to byla ochotná zkousnout. Řekli si, tak se naše země zase sjednotila, velmoci to dovolili, a tak budeme solidární, budeme tam mít jednu měnu, jedny zákony, jedno všechno a bude to fungovat. No fungovalo to, ale bylo to vykoupeno obrovskými fiskálními transfery. Jsou země samozřejmě v Evropě, které vůbec žádnou svoji národní měnu nemají. To není jenom těch 17 zemí eurozóny. Asi poznáte Andora, Lichtenštejnsko,
to zelený bylo na mém, původně, na mém to je tady žlutý, vám to vypadá zeleně, tak správně, že to je Vatikán. Montenegro, Černá Hora a Republika San Marino. Lichtenštejnci používají na základě měnové dohody se Švýcarskem švýcarský frank, ty další země používají buď na základě dohody Monaco na základě dohody, San Marino na základě dohody, Vatikán na základě dohody, s eurozónou používají euro, Černá Hora nebo Andora, ty to používají, to euro jako unilaterálně. V Andoře dokonce nikdy neměli nic jako legal tender, zákonné platidlo. Lidi si v zásadě mohli platit, čím chtěli. Platívali pesetou, platívali frankem, čím chtěli. A když bylo zavedeno euro, tak samozřejmě už se ta jejich volba zúžila. Takže to, že v Evropě je 30 měn, znamená, že minimálně teda těch 17 zemí eurozóny sdílí jednu měnu euro. A tady máme příklady dalších zemí, které nejsou členy eurozóny a také používají z vlastního rozhodnutí nějakou jinou měnu. Robert Mandel, kanadsko-italský, řekněme, ekonom, obdržel Nobelovu cenu za svoji teorii, které se říká teorie optimálních měnových zón nebo optimální měnové oblasti. Běžně ekonomové používají, když to nechtějí psát celé zkratku OCA jako Optimum Currency Area. A on definoval, za jakých ekonomických podmínek můžeme říct, že země jsou optimální měnovou oblastí. V tom smyslu, že ekonomicky by jim nevadilo sdílet jednu měnu. A ta argumentace byla celkem jasná, já to nebudu do detailů rozebírat, řeknu to, pokusím to říct jenom v jedné větě. V zásadě pokud dvě ekonomiky, dva nějaké regiony, národy, oblasti nejsou ekonomicky homogenní, stejné, neboli pokud přijde nějaký vnější šok, nabídkový nebo poptávkový, tak nebudou ovlivněny stejně, tak potom není pro ty jednotlivé ekonomiky, regiony nebo národy zdravé, aby měli jednu měnu, protože se zbaví toho, že mezi sebou mají kurz, které ty rozdílné šoky vlivy vyrovnává. Robert Mandel je ekonom, který je citován jak zastánci eura, tak odpůrci eura. Takže citovali ho často jak Václav Klaus na straně odpůrců, kritiků zavedení eura, tak ho citovali vlastně strůjci evropské měny a zvali si ho na semináře a dokonce někteří ho označovali jako otce společné měny. A vlastně ti, co ekonomicky tlačili eurozónu, tak říkali, ušetříme na poplatcích a tak dále. A říkali, možná, že Evropa ještě není úplně optimální měnová oblast. Není to ještě úplně homogenní oblast, ale my vlastně tím zavedením eura napomůžeme tomu, aby z toho optimální měnová oblast byla. Mimochodem, ekonom, profesor ekonomie a viceguvernér Vladimír Tomšík napsal knihu, na kterou jsem napsal recenzi v nedávném vydání Laissez-faire, které tady budete mít k dispozici, a on v té knize říká, ukázalo se, že je to přesně naopak, že zavedení té jedné měny naopak ty rozdíly prohlubuje z toho důvodu, že měnová politika prováděna Evropskou centrální bankou, ať už dobře nebo špatně, tak je prostě jenom jedna. A tím, že jako jedna dopadá na rozdílné oblasti, tak samozřejmě na každou dopadá rozdílně a ty rozdílnosti jenom prohlubuje. Nicméně Robert Mandel představil takový soubor argumentů, že i když by v ekonomickém slova smyslu tvořila země s tím zbytkem optimální měnovou oblast, dle Mandelovy teorie, tak i tak můžeme posuzovat 17 argumentů pro vstup do té společné měnové oblasti, nebo 17 argumentů proti vstupu. Já vám je stručně naznačím a pak si dovolím je trošku parafrázovat a naopak vyjmenovat pár argumentů pro měnovou odluku. Co to tedy bylo za argumenty? Jeden byl, že by země, ačkoliv by
z hlediska ekonomického mohla patřit do jedné měnové oblasti, že je ekonomicky podobná jak ten zbytek, tak přesto, že by chtěla mít odlišnou míru inflace, než jakou inflaci hodlá tvořit ta eurozóna. Eurozóna byla založena smlouvou, ve které se říká, Evropská centrální banka je vázána dodržovat cíl stabilní cenové hladiny. To je de facto nulová inflace. Evropská centrální banka pak řekla, no my cenovou hladinu nejsme schopni měřit, jsme schopni měřit pouze nějaký index spotřebitelských cen a my si myslíme, že když index spotřebitelských cen vzroste o 2%, tak to vlastně je stabilní cenová hladina. No a pokud by v nějaké ekonomice si mysleli, že tohle není dobrý cíl, že oni by chtěli mít třeba deflaci minus 2%, nebo že by chtěli mít vyšší inflaci, tak pak by to mohl být argument i tak, že ekonomicky jsme podobnou ekonomikou, tak i tak tam nevstupovat. Druhý argument, že by ta země chtěla si ponechat nástroj měnového kurzu jako nástroj aktivní měnové politiky, anebo prostě nechat kurz, ať síly nabídky a poptávky utváří ten kurz a tím pádem, že jim to pomůže ladit hospodářský cyklus. Nebo že by země chtěla pomocí takzvaných konkurenčních devalvací získávat nějakou krátkodobou výhodu pro své exportéry. A nebo že se jedná o velkou zemi, která nechce se s těmi ostatními v měnové oblasti dělit o to, že ty je vlastně ze skutečnosti, že její měna je používána na větším území, tím pádem jim to nese nějaké úspory a jsou ve výhodě oproti těm ostatním a nechtějí tu výhodu dávat těm ostatním. Že chce používat tu a tam měnovou politiku tisk peněz jako jakýsi druh zdanění, jako inflační daň k financování vládních výdajů. Nebo že pro ně měna znamená určitý národní symbol, který má pro ně nějakou hodnotu, kterou těžko můžeme měřit jako finanční úsporu, podobně jako úspory turistů tím, že nebudou muset měnit peníze, tak to, že ta měna něco symbolizuje, může být taky důvodem pro to zachovat si podle Roberta Mandela svoji měnu, i když by ta země ekonomicky do měnové unie patřila. Další argument je, že by ty zemi nemuselo vzhledem k relativní chudobě nebo k relativnímu bohatství vyhovovat nominální struktura těch společných peněz. Jakože někomu může připadat eurocent jako hloupost a v jiný zemi to může být užitečná věc podle toho, jaké tam mají v průměru ceny nebo za co jsou zvyklí platit, jak je zvykem tam utvářet ceny, jestli s těmi devítkami na konci nebo ne. Nebo že si chce prostě uchovat měnu pro případ vyložené nouze, že v dobách míru asi není problém sdílet s někým měnu, ale pak, když přijde válka, tak se tu a tam státy prostě uchylují k tomu, že začnou využívat ražebné, že začnou využívat inflační daň a nikdy nevíme, kdy válka přijde, takže pro jistotu je lepší nechat si svoji měnu. Další argument, že by země si chtěla nechat pro sebe některá statistická data, zatímco v eurozóně by byla tlačená k tomu ta statistická data sdílet s ostatními. Nebo že se země obává, že by nebyla schopná plnit nějaká kritéria, která ta společná měnová oblast stanoví, například, že eurozóna stanovila nějaké limity pro rozpočtový deficit. No, je tam pár dalších argumentů a stejně tak Mandel vyjmenoval argumenty, které jsou naopak pro začlenění do měnové oblasti. Takže jsou to v podstatě argumenty zrcadlové k těm předchozím. Jakože by země chtěla převzít míru inflace takovou, jakou ji bude utvářet ta společná centrální banka. Takže když by si nikdo nechtěl říkat, jak my si stanovíme tu inflaci, jak budeme dělat měnovou politiku, tak prostě ji odevzdáme někam do centra a převezmeme tu inflaci, která bude. Opět se zde předpokládá,
Opět se zde předpokládá, že vlastně by ta země tvořila s těmi ostatními optimální dvou oblast, to znamená, že by se ani míry inflace nelišily region od regionu. Jeden z argumentů by mohl být, tak jako předtím byl argument proti vstupu do měnové oblasti, jakože chceme mít tu měnu jako národní symbol, tak naopak pro někoho to může být argumentem pro vstup do společné měny, že se mu naopak bude líbit, že má v ruce a v peněžence nějaký nadnárodní symbol. Prostě každý má jiné preference, někdo může mít dobrý pocit z toho, že má národní korunu se symboly národními, a když by tam měl mít euro, tak je mu z toho takřka špatně, a naopak Monika Pajerová nebo pan PH, tak ti zase to mají naopak. Takže každý má vlastně jiné preference a může to být argument tak i tak. Jeden z argumentů bylo snaha podílet se na nějakém větším bloku, který by mohl konkurovat ostatním zemím jako takzvaná rezervní měna, nebo jako měna, ve které se obchoduje. Takže samozřejmě, že pro Spojené státy je výhodou, pokud dolar používají k placení i jinde. Protože pokud si Američani natisknou peníze, tak ta inflace se pak rozloží na víc uživatelů peněz a každý jednotlivý Američan pak neplatí tak velkou inflační daň, když vlastně dobrovolně ji platí lidé v různých koutech země koule, pokud používají k placení dolar. A někdo si může říct, naši malou měnu nebo menší měnu nebude nikdo chtít takhle používat, tak v tom případě bude lepší vytvořit, podílet se na něčem větším. No, nebudu to zabývat, kdo chce se podrobněji seznámit s těmi argumenty, tak bych odkázal na ten Mandelův článek. A já bych to nyní parafrázoval. Evropská měnová unie, eurozóna, jsou v situaci, kterou jsme popsali už názvem tohoto příspěvku. Bankrotující eurozóna, nebo nějak hroutící se eurozóna. A tak můžeme parafrázovat, co mohou být ty důvody pro jednotlivé země, aby eurozónu opustili. A já jsem ty důvody vyjmenoval zhruba jako tyto čtyři. Nemluvím o tom, že by se chystala nějaká válka, chci říct, jaké v historii byly důvody pro odluku. A tady ten obrázek nám připomíná situaci 1861-65, americkou občanskou válku, což je tady nakresleno jako souboj tedy severanského a jižanského bojovníka. A Sever financoval tu válku tiskem peněz. Papírových peněz, které tehdy byly nazývány greenbacky podle zelené barvy na rubu té bankovky. A byly to peníze, které se opíraly o nucený oběh. Často se k takovým věcem vlády v době válce uchylují, když vědí, že potřebují zítra munici, že nemají čas na to někde parlamentem schválit nějaký zákon o zvýšení daně z příjmu, nebo mají strach, že by lidé tu daň z příjmu bez tak neplatili. Tak inflace je vždycky nejjednodušší daň po ruce. Vytisknu peníze, koupím za ně munici, zaplatím za to vojáky a daňovým poplatníkem jsou všichni, kdo používají peníze, kdo tedy trpí ten pokles kupní síly. Jako daň to má tu výhodu, že se pro stát, že se z ní hůře uniká, pro poplatníka samozřejmě nevýhodu. Výhodu to má pro poplatníka, že tedy nemusí složitě platit vyplňovat žádné formuláře fyzicky každý měsíc nebo každý rok ty peníze někam posílat. Prostě mu je stát ubírá z každé bankovky každou sekundu, tak jak spojitě plyne ta inflace. A proč to říkám? Tato emise těch greenbacků na severanskou vládou způsobila samozřejmě inflaci. Tento obrázek ukazuje vývoj cenové hladiny, kdy jako 100 je označen rok 1860 a vidíte, že se to za 5 let dostalo na 220. Neboli, že došlo ke zhruba zdvojnásobení cenové hladiny za těch 5 let, což je roční míra inflace někde mezi 15 a 20%, která vám udělá tento nárůst. A to samozřejmě bylo nepříjemné pro ty lidi, ale
Mnohem nepříjemnější to bylo pro Jižany. Pokud platili těmito penězi vydávanými těmi Sebeřany, tak vlastně taky platili tu inflační daň. A dopláceli tak inflací na válečné tažení proti nim samotným. Konfederace si pak zřídila svoje vlastní konfederační dolary, aby tím také financovala válku. Problém byl, že ten jich měl jinou hospodářskou strukturu a ještě hůř se jim tam vybírali nějaké daně z příjmu na financování té války, tak se ještě ve větší míře spoléhali na získání peněz prostřednictvím jejich tisknutí. Což ovšem vedlo to k tomu, že zatímco na severu peníze měly míru inflace kolem těch 17%, tak na jihu tisk těch konfederačních dolarů měl větší míru inflace, takovou, kterou už nazýváme hyperinflace, což vedlo k tomu, že mnoho běžných Jižanů raději platilo těmi severanskými penězi. De facto penězi nepřítele. A severu se tak povedlo uvalit efektivně inflační daň na poplatníky nepřítele, a to mimo jiné pomohlo tomu severu vyhrát válku, nebo jihu tu válku prohrát. Historie peněz často velmi zajímavě odráží historii lidstva a pokud s někým vedete válku, tak je to evidentní důvod pro osamostatnění, samozřejmě. Proměnové osamostatnění. Podobná věc se stala v Litvě v roce 1990. 11. března vyhlásil litevský parlament jako první ze sovětských republik nezávislost. Mysleli si, že podle ústavy Sovětského svazu můžou, když je tam ten článek o tom, že každá republika může svobodně ze svazu odejít. A reagoval na to ovšem prezident sovětský pan Gorbačov ultimátem, že musí teda zpátky uznat vládu Sovětského svazu. No a když to ultimátum nebylo vyslyšeno, tak poslal do Vilniusu tanky, které měly za úkol potlačit tady tu snahu o separaci. Ta Litva by byla opět v podobné situaci. Ta válka naštěstí pro Litvu netrvala dlouho, Sovětský svaz to de facto vzdal. Ale Litva neměla jistotu, jak to bude pokračovat a rozhodli se tedy udělat si co nejdřív svoji vlastní měnu. Kdyby dál platili rublem, inflačním rublem, platili by nejenom ruské výdaje, nebo toho zmenšeného Sovětského svazu, do kterého oni se necítili patřit, ale de facto by financovali i válku sami proti sobě. Podobná situace nastala ve Slovinsku v roce 1991, to je obrázek tanku jugoslávské lidové armády. A Slovinsko bylo první zemí, které vyhlásilo nezávislost na svazu, na Jugoslávské svazové republice. Stalo se tak tedy v roce 1991 a ta válka trvala asi 10 dní a vláda v Bělehradu se rozhodla raději napřít síly na citlivější místa, na Chorvatsko, Bosnu a tak dále, kde byly významné srbské menšiny, které byly asi tam bylo asi pro tu Jugoslávii důležitější udržet ty ostatní republiky v tom svazu. Navíc oni vždycky považovali Slovince za trošku jako odpadlíky, tak se zřejmě proto rozhodla ta federace nechat Slovince jít. Samozřejmě ale v ten moment Slovinci, když už vyhlásili nezávislost, už se necítili být součástí té Jugoslávie, tak de facto pokaždé, když se podívali na dinár, kterým platili, a podívali se na něj za minutu, za pět minut, za hodinu, za den, kdy on ztrácel kupní sílu, tak jak Jugoslávie tiskla peníze a vytvářela inflaci, aby financovala válečné výdaje a jiné výdaje, tak by financovali válku sami proti sobě. Proto tedy v říjnu 1991 zavedli svoji měnu nazvanou tolar.
Jsou i jiné důvody, proč osamostatnit měnu. Nemusí to být vždycky válka. Tady ta mapka naznačuje situaci, kdy válka naopak zrovna skončila. Masaryk využil situace, vymyslel koncept československého národa a vyhlásil republiku v tomto tvaru. Vyhlásili tedy de facto nezávislost na Rakousku-Uhersku. To už bylo po válce tak oslabené, že už nemělo vůbec na to hájit ten původní tvar hranic. A lidé dál platili korunami, rakouskými korunami. A i to slovo koruna odkazovalo teda na císařství. A ačkoliv už bylo po válce, tak ta koruna byla dále inflační. Ono i po válce vždycky stát najde dost důvodů, proč má dál tisknout peníze a dělat deficit. Po válce třeba argumentem může být poválečná obnova nebo nějaká pomoc válečným vdovám a sirotkům. Vždycky se najde důvod samozřejmě. Ale najednou už to nebyla naše měna, když jsme vyhlásili nezávislost. A kdybychom dál používali koruny, které tiskla rakouská vláda na to, aby se dělala výdaje v tom svém zmenšeném Rakousku tady dole, tak bychom financovali z našich kapes jejich výdaje. To byl tedy jasný důvod pro odluku. Když už nepovažujeme ten stát za náš, nebo ty výdaje, které oni financují inflací, nepovažujeme za naše, tak je to jasný důvod se osamostatnit a nepodílet se na to. Tady je vidět, že byla vyhlášena odluka, byla vyhlášena československá koruna, což se provedlo tak, že se uzavřely hranice, ne ve smyslu, že by nikdo nemohl projet, ale že každý, kdo projížděl, tak musel ukázat kufr, jestli tam nemá rakouské peníze. Tím se zafixovalo množství obježiva na československém území, každý si to mohl přijít vyměnit nebo nechat okolkovat na poště a tím pádem vznikla nová československá měna, která vypadala jak ta rakouská, měla na sobě štempl. A až byly vyrobené nové československé peníze, tak byly lidem vyměněny za tyto nouzové. Jak naznačuje ta mapka, která teda je situace od roku 1938, tak ta situace netrvala dlouho. Šrafovaná plocha kolem je zabrané pohraničí, které šlo do říše, tak těm říšská vláda vyměnila ty československé koruny za říšské marky. Na zbytku protektorátu Němci vyhlásili protektorátní korunu s fixním kurzem k říšské marce. Ten kurz byl tak fikaně, aby pro Němce bylo relativně levnější importovat zejména zbrojní výrobu z protektorátu. Slovensko vyhlásilo svoji vlastní korunu slovenského štátu. Tady ty zbytky to zabralo Maďarsko, tam si dělali svoji hyperinflaci. No, zbytek znáte. Po válce exilová vláda si už v Londýně přichystala velkou bednu s novými penězi a došlo k měnové konsolidaci po válce. Pouze tady to si vzal Sovětský svaz jako zřejmě poplatek za osvobození a zavedli se tam rubly. Pak měli řadu dalších měn. Pak měli svoji korunu od roku 1993 do roku, tuším, 2009. A k nové odluce došlo v únoru 1993. A ty důvody byly opět jiné. Zatímco 1918 důvod byl nepodílet se na financování výdajů cizího státu, tak v roce 1993 ty důvody byly jiné. A byly jiné na české straně, byly jiné na slovenské straně. Slovensko mělo velký problém s korunou, která pro jejich ekonomiku v té době, 1991-1993, byla příliš silná. Slovensko mělo jinou hospodářskou strukturu, krachovala tam zbrojní výroba, která tam byla předimenzovaná, plus do toho šly nějaké mezinárodní závazky o utlumování zbrojní výroby. Jiný průmysl, nějaký exportní, tam nebyl. A zatímco ta česká část federace se zotavovala, nějaký turisti začali přijíždět do Prahy a vyměňovat si marky a dolary za koruny, pomalu se rozbíhal nějaký export strojírenských výrobků, aut a podobně, tak ta koruna
jak reálně posilovala, tak reálně posilovala kvůli tomu, co se dělo v Česku. Ne kvůli tomu, co se dělo na Slovensku. Kdyby měla odrážet to, co se dělo na Slovensku, tak by naopak reálně oslabovala. Každopádně by se zřejmě nějak vyvíjela vůči české koruně. To znamená, důvod na slovenské straně byl konkurenceschopnost. Koruna prostě pro jejich ekonomiku byla příliš silná. Důvody na české straně byly obava z inflace. Protože tak, jak se spekulovalo o tom, že Slovensko osamostatní svoji měnu z těchto konkurenčních důvodů, z důvodu konkurenceschopnosti, tak každému hnedka došlo, jakmile k tomu dojde, ta nová slovenská měna oslabí. Říkalo se o 10, o 20 %. V ten moment si mnoho Slováků chtělo uchovat svoje úspory tím trikem, že převáděli svoje vklady ze slovenských bank do českých bank, protože jakmile by došlo k odluce, oni by v českých bankách vybrali úspory v českých korunách a ne ve slovenských. Kdyby je vybrali ve slovenských, tak to mají o tu devalvaci menší hodnotu. Takže najednou docházelo k tomu obrovskému přelivu vkladů ze slovenských bank do českých bank nebo k výběrům hotovostí. A to najednou znamenalo příliv peněz na tu českou stranu federace a větší množství peněz by se odrazilo ve vyšší cenové hladině. Prostě bylo nakonec rázně rozhodnuto o odluce. Teď co můžeme čekat v eurozóně? Jestliže existují v zásadě tyto jasné důvody pro měnovou odluku, válka snad nehrozí. Doplácení v inflaci na nějaké jiné státy hrozí, ačkoliv smlouvy říkají, Evropská centrální banka musí jako svůj prvořadý cíl udržovat stabilní cenovou hladinu, tak realita je taková, že pouštějí ty biliony eur do ekonomiky s účelem zachránit tady banky, půjčit tam bankám, aby mohli kupovat dluhopisy a tak dále. To znamená, je tady zřetelná obava, že oni tento cíl poruší. Když ho poruší, mohl by je někdo v uvozovkách žalovat, mohl by si Finsko říct, oni nedodrží smlouvu, budeme žalovat u Evropského soudního dvora. Nebo oni nedodrží smlouvu, tak ji vypovíme. To není tak jednoduché, vypovědět smlouvu znamená vypovědět celou Evropskou unii, to znamená de facto vystoupit z Evropské unie, což je komplikovaný proces, právě za to. Každopádně fakt, že by najednou nebyla dodržována smlouva a občané různých zemí eurozóny by začali ve větší míře než dnes doplácet skrze inflaci na financování některých jiných států, by mohl být jeden z typických důvodů pro měnovou odluku. V těch zemích, které nepotřebují zachraňovat, typicky Finsko nebo Německo. Tento důvod tedy může nastat a může nastat právě v těchto zemích, v uvozovkách severních zemích Evropské měnové unie. Další důvod, obava z vyšší inflace v důsledku přelévání vkladů v masivním měřítku. Tak toto může nastat pravděpodobně v Německu, pokud by ty výběry vkladů v Řecku, v Itálii nabraly nějakých vyšších obrátek a ve větší míře by se lidé snažili přesouvat peníze tam, kde budou očekávat spíš zhodnocení měny po odluce než nehodnocení. V takovém případě by nejspíš Německo sáhlo k měnové odluce podobně, jako k tomu sáhla česká reprezentace v únoru 1993. Prosím? To byl ten případ, že Německo vlastně prodalo ty dluhopisy za záporný úrok, což může naznačovat takovýhle nějaký spekulace všech možných subjektů na trhu, které případně tyto dluhopisy kupují. Ale jako zásadní důvod k odluce, který si myslím, že nastane, bude spíš důvod, který si tedy nechal, jsem si nechal nakonec, a to je jeden z těch argumentů Roberta Mandela byl nechat si měnu jako nástroj v případě, že bude nouze, válka nebo něco a nebude zbytí jiný, než si vytisknout peníze. V této situaci se může ocitnout Řecko, Španělsko, Itálie. V momentě, kdy už by nikdo nepůjčil, Řecku půjčili mu 110 miliard, teď mu půjčí dalších 130 miliard.
Možná mu budou půjčovat do nekonečna nebo do momentu, kdy někdo bude půjčovat jim. Řecko je schopno, samozřejmě Evropská unie takto po nějakou dobu uměle v té eurozóně udržovat. Sice za obrovskou cenu pokračujícího hospodářského propadu v Řecku, ale relativně k velikosti ekonomiky EU je to Řecko je docela malé. Ale v momentě, kdy by nebylo schopno financovat svůj deficit prostřednictvím prodeje dluhopisů Itálie, tak jí prakticky nezbyde, než ze dne na den si svoji měnu udělat. Evropská měnová unie tomu zabránila tou masivní operací, kdy půjčila bankám v eurozóně obrovskou částku, nejprve 500 miliard euro, pak bilion, za 1% úrok. S tím tady máte peníze za 1% úrok a kupujte si italské, španělské dluhopisy. Tady tu operací se Evropské centrální bance podařilo odvrátit bankrot Itálie, bankrot Španělska. Ovšem za cenu větší míry inflace v budoucnosti, až začnou ty peníze obíhat v ekonomice a začnou způsobovat růst cen. V momentě, kdy by se tady to vyčerpalo, kdy to narazí na smluvní cíl, který má Evropská centrální banka, kdy už by Itálie nikdo nepůjčil, když nedají dohromady půjčku z MMF a nepůjde prostě zařídit žádný jiný trik, žádná jiná půjčka, tak v ten moment prostě to je tak, že Itálii nic jiného nezbyde, nebo Řecku nic jiného nezbyde. Pokud ta země má volbu státní bankrot, anebo svoji měnu začít tisknout, udělat inflaci, uvalit na občany inflační daň, tak řada zemí zřejmě zvolí tu inflaci a tu inflační daň než totální kolaps státu. Protože totální kolaps státu znamená pro zemi, která je zvyklá žít na deficit a má deficit, 5 nebo 8 % hrubého domácího produktu, tak v ten moment se prakticky nedá ten deficit škrtnout na nulu. Nebo dá, ale ten stát riskuje revoluci. Je to jako, kdyby Česká republika měla ze dne na den omezit výdaje o 130 miliard. My máme v plánu, my bychom to jako asi nějak dokázali, ale taky ne ze dne na den. A ta situace, kdy už vám nikdo nepůjčí, ta znamená, že ze dne na den nemáte ty peníze. Na důchody, na platy policajtů, na platy učitelů. A v ten moment je to kolaps. Ty lidi budou pravděpodobně protestovat a zapalovat banky a zapalovat auta a zapalovat parlament. A v ten moment se může jevit pro ten stát jako lepší řešení, udělat si svou měnu, natisknout ji, lidi budou trpět inflací, možná 20%, možná 30%, ale ten stát zůstane zachován jako entita. Jsem tedy přesvědčen o tom, že eurozóna nemá jiné vyhnutí, že ten kolaps je v podstatě nevyhnutelný, že se ani nedá koordinovat zhora. Zavést tu měnu, to šlo koordinovat, to se dalo napsat do smlouvy, dali se tam napsat nějaké fáze, od kdy se zafixují kurzy, kdy se vymění bankovky a tak dále. Ten opačný proces, ten nejde naplánovat a nejde napsat do smluv, nejde rozdělit na nějaké fáze. Protože jakmile by se to do těch smluv napsalo, tak ta panika okamžitě nastane, ten přeliv peněz do Německa okamžitě nastane, ten výběr peněz z bank okamžitě nastane. To znamená, nemůžeme čekat, že eurozóna se rozpadne nějak řízeně, že by zasedla Evropská komise nebo Merkelová a Sarkozy a vymysleli tomu Řecku nebo té Itálie, jak to mají udělat. Spíš si myslím, že to tedy bude proces živelný, bude muset být vykonán tou Itálií, tím Řeckem a těmi dalšími státy, na které ta situace dopadne. Bude to muset být jejich rozhodnutí. Myslím si, že možná dříve než oni se k zavedení svojí měny rozhodne
země, jako je Černá Hora, která není vázána smlouvami, není nikde v eurozóně, není pod žádným tlakem finančních trhů, tak když se rozhodne, že to udělá zítra, nebo i když si naplánuje proces na měsíc, tak tam nehrozí žádné problémy. A jim by se to vyplatilo, pro ně jim připadalo dobré mít cizí měnu, pokud ta měna slibovala de facto nulovou inflaci. Tak proč se teda vydržovat vlastního guvernéra a mít vlastní budovu, budeme používat cizí peníze. Jakmile tady ty peníze začnou ale být více inflační, tak je to jednoznačně nevýhodné. Platí inflační daň ve prospěch nějaké cizí entity, doplácí vlastně na skoro sousední Řecko, nedává to pro ně žádný smysl. Já bych to určitě doporučil udělat co nejdříve. Oni mají ten luxus, že to nebude živelné, že to nebude mít katastrofický průběh. V případě toho Řecka nebo Itálie asi platí to, že čím dříve to udělají, tím to pro ně bude méně bolestné. Čím později to udělají, tím to bude provázeno větším množstvím problémů.